Takže další díl Táty hrdiny, neboli Incredible Jack. Měl 3 víčka na řádku a to je jedno. Víčky jsou důležité. Některé žádný to chci, ale některé tady to seru. 4. díl. To je červy, a vítám se červy videa. Červy, vítáte mi takový videa, pasuje. Ne. Ha, come on, ha. Ty čůr. Lidi tam. A být je. Tady se dá dostat nebo nedá? Jak se tam dostat? Aha, tady je kůle. Vědí, že mám magnet, jo? Tak musím jít nahoru. Půjdu ještě dolů, ale. Taky tu je magnet. Ty vole, k čemu tady máme magnet? Tak to už je s tím nahoru. Mohla na kousek. Tak vlastně jsem to ještě kousek. To s ním posrat. Dobře, to se dá. Ale bože. Rýmu. Já nevím. To budeš 3 životy furt ještě. Moje... Ještě jedna. Vidíte? Bará koule. Jdeme teda dál. Adam! Dobré. Peníze nevychle mu vrát, to si je kopí. Tady asi neberu. Jestli se utopím. O čím to musí být, co? Dobré, v pohodě. Ahni. Padá to. Aha. Ani jeden a pak všechny 4. Super. Hrem. Sakra, to jsem moc zapomněl. Seru na vás. Kur. Tady řeknu. Ne. To nepřešlo teďka asi. Pokud ne, tak se naseru trošku. Já ho bojím, mě zabije. Dobře, tady zdechnu, ale dobré, takže to se vždycky hračně jeden. Moje. Co to bylo? Mě trefil kamen. Tyhle tady byl spadn za chvíli, tak jestli mě tady co zabije. Tady mě zabiju.
Ne, nesmím tu zdechnout. Takže to je konec úplně. To je jinak na telefonu udělané. A tak to životy už asi lepší. Bude to jinak, než tam na... Je to trošku jinak, než na počítači. Ach jo. Zdechni, sakra, už se ne. Ne, ale neměl být konec. Konec.